Co to je za znak? Co to je za symbol? Nic. Líbilo se ti to? Jo. Co se ti nejvíc líbilo? A tak ty písničky dobré. Prostě všechno bylo nejlepší. Všechny písničky byly dobré? Jo, jo. Tak jo, to jsme rádi. Všechno dobré. Co to by se líbilo? Jako všechny písničky. Děcka, která písnička se vám líbila? Tady si to taky natočíme, holky, šikovny. Líbilo se vám to dneska? Jo. Tak se, děcka, mějte pěkně, ahoj.